Zdravím vás z Jičína. Nacházíme se v části Nové Město. Tato lokalita je klidná a přitom blízko centra s veškerou občanskou vybaveností. A tady za mnou se nachází byt o dispozici 3KK, který bych vám chtěla představit. Byt má 88 metrů čtverečních, 2 balkóny a sklep o výměře 23 metrů čtverečních. Takže máte dost místa na vše, co potřebujete a ještě trochu navíc.